Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Máme pátek, krátce po 17. hodině, tak jako každý týden vás vítám vřele u pořadu, ve kterém budeme vysílat studio Itálie a studio Kladno dohromady. Vedle mne jako obvykle sedí Martin Dukát. Já budu dneska, vás všechny zdravím, a dneska budu také nekorektně až v druhé části pořadu. Takže já bych tady přivítal Moniku Piloni. Moniko, slyšíme se? Ano, slyšíme se výborně a všechny vás tímto také zdravím. Ano, jsme velice rádi, že tě máme na drátě. Jinak scénář dnešního pořadu bude takový, že hodinu si budeme povídat, poté bude přestávka. Uslyšíte pěkné písničky, které vám Martin vybral. No a budeme následně si dále povídat s tím, že ta druhá část bude i interaktivní. To znamená, že budete moci vy sami ovlivnit chod pořadu, budete moci nám říct své poznatky, a nebo se můžete i obrátit na nás, na Moniku, a zeptat se jí na všechno, co vás zajímá. Tentokrát téma nebude jenom Itálie, ale určitě se i zmíníme o dění u nás v České republice. A promluvil pan režisér. Takže vážení posluchači, já předám slovo Monice, která vlastně ten pořád je věnovaný studiu Itálie, a podíváme se na některá témata, které jsme již zmiňovali před pořadem samozřejmě. Moniko, v Itálii, dívala jsem se, vypadá to, že se řítí celá Itálie do červené zóny. To znamená, že se zhoršuje situace covidová v Itálii a že nastupují ostřejší restrikce. Jak to vypadá, kdyby si byla tak laskava a přiblížila našim posluchačům stav, který je v Itálii? Ano, je to pravda. Vidím to tak, že tady vymysleli plán, tak jako se myslelo před těma Vánocema, vánočníma svátkama, a všem nám říkali, zavřeme před Vánocem, aby jsme měli na Vánoce otevříno. Takže teď tady můžeme říct, že probíhá respektive to samé, že nám teda zavřou skoro celonárodně, dá se říct, a aby prý ty Velikonoce byly teda lepší. No nicméně vypadá to tak, že od 3. do 5. dubna, kromě teda regionu v bílé barvě, a to je vlastně ta nejméně, dá se říct, region, který má nejméně případů, a ten je teda stále jenom jeden, a to je Sardinie, která teda v té bílý barvě ještě tento týden zůstane, co tady bude tento týden, ale jinak ostatní všichni, kteří jsou ve žlutých barvách, tak teda se jim to vlastně přesune na oranžovou, a samozřejmě potom s novým vlastně s tím novým vyjádřením, nařízením automaticky potom přichází teda na tu červenou barvu s tím týdenním výskytem teda 250 až na 100 tisíc nových teda případů mezi obyvateli. No, takže jako vypadá to, tady třeba my jsme oranžoví ve Venetu, takže my od pondělí budeme červený, to znamená, že zase budeme tamhle někde běhat s nějakýma papírama a budeme mít teda velmi omezený pohyb, a zase teda se půjde jenom prostě nakupovat a do lékárny, k doktorovi, kdo má práci, kdo má tu štěstí, že má práci, tak půjde do práce a z práce. Jenom takové porovnání s Českou republikou, která má něco přes 10 milionů obyvatel, tak ten denní nárůst pozitivních je 10, 11, 12, ale i víc tisíc obyvatel. A v Itálii je ten počet těch pozitivních je 25 673.
nových případů. A porovnejme si počet obyvatel. Itálie má kolem 60 milionů obyvatel, u nás je něco přes 10, jak jsem říkala před chvílí, takže jenom ten nárůst v tom propočtu potom samozřejmě vychází mnohem lépe pro Itálii než pro nás. Takže jenom tak úmrtí, dívala jsem se, je tam kolem 373 lidí za 24 hodin. U nás je to zase proti tomu, nebo v souvislosti s počtem obyvatel, prostě je to pro nás jako horší. Jo. A ještě jsem se chtěla i Moniko zeptat, vy dokonce se tam u vás objevila nová varianta covidu, takzvaná indická. Dva případy hlásili z Florencie. Tak jenom, jestli ještě k tomu můžeš něco říct, k tomu nárůstu. Ono se samozřejmě o této variantě se vlastně ještě tak nějak nic moc nepsalo, ale jenom opravdu proběhla ta zpráva, nicméně vlastně tady máme variantu, že jo, kterou všichni teda známe, anglickou, brazilskou, africkou a teď se mluví o indický a příští týden teda nevím, která bude. Mm-hmm. Je to jako opravdu na to se nedá moc ani reagovat, protože jako není to samo sebou samozřejmě, nicméně faktem teda, který tady je v Itálii, tak opravdu problémy jsou dnes opravdu mezi mladšími generacemi, jako třeba tady u nás v Padově, opravdu tady jsem dostala zprávy z nemocnice, že teda jsou na tom nejhůř čtyřicátníci, ty, co tam mají na áru, a podobné zprávy mi chodí i z jiných regionů, že se to týká dneska už opravdu hodně mladších lidí, než když se to teda rozjíždělo vlastně minulý rok v tom březnu nebo v únoru. Ano. Je to něco jiného. Mm-hmm. Je to vlastně tak jako nekonečné. Pakliže by to bylo normální chřipka při lockdownu, by znamenalo, že do měsíce de facto ta epidemie by pominula. Ale tady se neustále objevují ještě další a nové varianty. A já jsem o tom již mluvila, přijde mi to, že v každém světadíle bylo jaksi vysypáno něco jiného a teď se to tedy navzájem promísilo. Takže je to téměř nekonečné. Zajímalo by mě, kolik ještě těch kmenů je v záloze, protože zřejmě od toho se bude odvíjet, kolik tady bude vln, nových vln, tak jako to vidíme, teď máme asi třetí nebo čtvrtou, takže asi to je v nedohlednu, že by se situace měla zlepšit, ale třeba v Americe, kde v Kalifornii, kde byly tvrdá opatření, tak tam to začali uvolňovat. V Texasu tam úplně to uvolnili, tam už se nenosí roušky, stejně jako na Floridě. A ty počty, přestože je lockdown, tak jde v té Kalifornii, tak vlastně ty počty těch nakažených byly úplně stejné nebo adekvátní těm regionům, kde to bylo uvolněné. Ano, samozřejmě. A co se týče Severní Dakoty, tak o té se tvrdě mlčí, protože ta neudělala vůbec nic a není na tom taky hůř než ostatní. Ano, to je takové jako zajímavé, že tady prostě dělají se restrikce, ale v tom rozměru, jak jsou dělané, to v podstatě potom, když to porovnáme s regiony nebo se zeměmi, kde lockdown není, tak vlastně ty čísla vycházejí stejně. Což je něco strašného, vzhledem tomu, že jsme v zóně, kde ten lockdown je a kde lidé to nesou velmi těžce. My jsme se bavili několikrát o tom, že lidé psychicky neunášejí tady tu situaci a někdy i zdravotně, protože tím, že nejsou nakaženi covidem, ale mají nějaké jiné zdravotní problémy, paralelní nemoci,
tak vlastně tito lidé jsou diskriminováni a stalo se v Praze, že se před ministerstvem zdravotnictví jeden občan zastřelil, spáchal sebevraždu. Takže i takové situace nastávají a vzhledem k psychickému stavu společnosti to nevidím vůbec dobře. Já ještě chci říct, samozřejmě viděli jsme taky, že jak tam ten zásah těch dvou policistů, ono to má v tom Uherském Hradišti, ono to má dvě roviny. Já jsem samozřejmě rád, že ti policisté to nakonec, jak se říká lidově, odnesli, protože tak, jak se zachovali, to bylo něco strašného už jenom k tomu tříletému dítěti. Na druhou stranu je fakt, že ten otec také se nezachoval zrovna úplně tak, jak by se zachovat měl vzhledem k tomu, že má takové malé dítě. To si myslím, že jako mohl to nějakým jiným způsobem řešit už jenom teda kvůli tomu dítěti. Nicméně samozřejmě je vidět, že ty policajti se prostě chovají strašně, že kolikrát jako jsou to lidé takový vobuši, který prostě nemají žádné vzdělání, žádné vychování, žádnou inteligenci. No oni řeknou, všichni řeknou, no oni plně jenom svoji práci. No to plně by taky jednotky SS, že jo, taky že rozkazy a tak dále. Já si myslím, že každý člověk, když má nějakou práci, tak by měl používat to, co má na krku, to znamená hlavu a mozek. To si myslím, že tihle ti pánové používat měli. Mm-hmm. Měli si uvědomit, že tam je malý dítě a že by z toho mohl být teda nějaký průser. Tak a my víme, že v Itálii, pakliže někdo nedodrží restrikce, tak je pokutován a jsou tam ještě i další nějaké možnosti. Jak se chovají policisté u vás v Itálii, Moniko, tak pro srovnání? Tak samozřejmě jsou teda, jak jsi řekla, v hlavně teda monitoring probíhá, takže to znamená kontrola teda hlavně těch toho sociálního odstupu a hlavně se zaměřují na to, aby nebylo opravdu hodně lidí shromažďovaných blízkosti vedle sebe, takže třeba řeknu, kontrolovali teď ve žlutých zónách, tam, kde teda můžou být otevřeny třeba podniky jako kavárny a restaurace do těch 18 hodin a samozřejmě s velkýma restrikcema, co se týče počtu návštěvníků, jak venku teda, tak vevnitř, že jo, ty stolečky vlastně můžou mít určitý počet jenom židliček a musí být distancovány. A tak se stalo, že třeba byli pokutováni lidé, kteří si třeba ty stolky srazili a byli tam ve velké skupině a ne třeba po těch čtyřech maximálně s tím distancem mezi sebou. Nebo lidi, kteří samozřejmě jsou ve městech poblíž, kde je spousta lidí a tu roušku nemají, tak samozřejmě i ti jsou pokutováni. Tady v Itálii to platí, prostě, že tu roušku musíte mít všude. A, takže tohle to jsou tak ty hlavní věci. Má tak samozřejmě v těch oranžových zónách a v těch červených zónách, tam se nejvíc kontroluje, nebo začnu tou oranžovou, to je taková ta, co druhá nejhorší, ano. Když to takhle řeknu jednoduše, tak tam vlastně se je omezen pohyb mimo město, takže kdo nejede prostě do práce nebo k doktorovi, k lékaři, nemá nějaký opravdu důležitý motiv pro to, aby opustil to město, tak samozřejmě, když to udělá, tak je také pokutován. A jenom aby teda lidi viděli, že v té Itálii to taky není úplně tak jako sranda, protože to bych trošku rozvinula, protože samozřejmě mi chodí zprávy, jelikož třeba, když jsme byli ještě teda v té žluté zóně a dala jsem fotku, že si dávám kafe a dortík třeba u cukrárny, jo, tak ano. Prostě spousta lidí se podívalo na Facebook a vidělo i na jiných místech, že jo, v Itálii, takhle takové to fotky, tak prostě všude píšou, že tady je všechno otevřený, že tady se všechno může a tak dále. Není to pravda. Do té cukrárny, která je poměrně velká, mohou vstoupit pouze 4 osoby.
ostatní čekají venku a těch několik stolků, který tam jsou, tak opravdu ty jsou mezi sebou s velkýma distancema venku postavený a vevnitř, jako když jsou lidi, kteří chodí a stojí, tak jako tam si nesedá nikdo, že jo, aby vlastně ty ostatní mohli dovnitř a nečekali třeba, až tamhle si někdo za půl hodiny dopije kafe. Takže je to opravdu všechno za přísných hygienických podmínek, kontroluje se to. Já třeba jsem viděla tam, kde bydlím já, bydlím v prvním patře, tak tady pod náma je veterinář, tak no, kdy to bylo asi před dvěma dny, přijeli karabiněři, že jo, finanční policie, takže šel dovnitř, šel zkontrolovat, jak to tam vypadá u veterináře, jestli tam není moc lidí a jestli je to třeba všechno tam k dispozici, ty gely a tak dále. Jo. Prostě tyhle ty kontroly i do podniků a do firem, ty jezdí a venku ty lidi samozřejmě se kontrolují, takže samozřejmě třeba u výjezdu z dálnic, do měst, jo, a tak dále, když teda v těch oranžových zónách se nesmí jen tak někam jezdit. V červených zónách je to ještě větší kontrola, protože tam samozřejmě policie kontroluje i chodce na Mátkově, jelikož tam není ta teda, když dá se říct, tak nějak jakoby svoboda se pohybovat, teda aspoň po tom městě, samozřejmě stále za určitých podmínek, že se teda lidi nesrocují, všichni musí mít samozřejmě ty roušky, tady nebyl teda nařízený jako respirátor jako takový, ale ta rouška být musí. A v těch červených zónách teda se může stát, že po vás budou chtít ten papír, kde vy teda vypíšete pro svoje data, kde bydlíte a kam jdete. Oni tam dopíšou ty hodiny a na jakém místě vás vlastně požádali o předložení autocertifikace, proč to si vypisujete sami, tam vám nikdo nedává žádný razítka nebo něco, nikoho nemusíte otravovat v tomhletom zase, protože oni si to zpětně ověřují sami. A takže je fakt, že se stalo i v minulosti, že když tam někdo nenapsal ty pravdivý údaje, tak oni na to přijdou, protože všichni máme chytrý telefon, že jo, všichni jsme kontrolovaní, ten pohyb se dá krásně natrasovat, to prostě dneska se tomu nikdo nevyhne, takže ty pokuty potom jsou velký od nějakých, já nevím, 250 euro do třeba 400 euro za ten přestupek. A potom jsou organizovaný dny, kdy teda všechny hlídky vyjedou a je takovej zátah několikrát měsíčně. A to potom samozřejmě ty výsledky se dají přečíst na webových stránkách ministerstva vnitra. Mm-hmm. Ano. Takže asi to. Jo, ještě bych teda řekla k tomu, že tady opravdu v těch novinách nikde jako nejsou teda vidět takový ty, jako, že by prostě nějak lidi nechtěli se legitimovat, nebo že by teda prostě nějak úplně tvrdě protestovali proti tomu, že by si tu roušku nechtěli dát. Jako to tady není vidět. Neříkám, že ty jedinci tady nebudou, ale přece jenom Itálie, 60 milionů osob, velice jedná se o větší zemi, ale opravdu tak nějak, co projíždím, i ty různé vlastně skupiny, které teda jsou, kde teda jsou lidi, kteří jsou proti těmto lockdownům a proti těmto opatřením, tak tam jako vyloženě nevídám absolutně jako tyhle ty věci. Jo, ty lidi si myslím, že se teda chovají tak, jak se chovají. Mm-hmm. A potom ještě k tomu bych dodala, že samozřejmě v určitých městech také ty podnikatelé a ty třeba majitelé těch restaurací a kaváren podnikají určité manifestace. Mm-hmm. Jo, to, že ne, samozřejmě, ale
většinou teda se to jedná o místní manifestaci, že jo, protože ono jako v této době svolávat lidi ze všech koutů, kde se to potom z těch různých ohnisek může vlastně dostat zase dál, není úplně jakoby nejlepší, a takže se dělají místní manifestace těch různých kategorií, které vlastně nemůžou pracovat nebo jsou omezení na práci nebo nedostali peníze, že jo, nemají z čeho žít a platit třeba ty různé zálohy a složenky, které samozřejmě jim nikdo neodpáře, takže oni chodí manifestovat, ale řekla bych, že teda ty manifestace jsou celkem rozumné, protože tam vidíte ty lidi, že když vědí, pochopili, že když chtějí teda něčeho dosáhnout, aby teda nebyli třeba rozehnáni, tak prostě i když samozřejmě nesouhlasí s rouškama a nikomu to není vůbec příjemný, ani nám to není příjemný to nosit, ale vědí, že teda jestliže chtějí říct nějakou svoji myšlenku anebo podat vlastně, aby se vědělo o tom, o té jejich situaci nějakou zprávu, takže oni v těch rouškách tam opravdu jsou a většinou mají teda před sebou ty cedule, drží cedule a tam jsou hesla vlastně, který se týkají toho, proč oni tam jsou, toho tématu, proč oni tam jsou, že jo, a co třeba požadují, nebo co je špatně, a většinou potom tam stojí dál od sebe a jako tím pádem vědí, že na ně nikdo nemůže, že jo. Ano, ano. Drží to v těch rouškách, i když samozřejmě většina lidí je nechce, ale je tady ten další vlastně ta myšlenka toho, aby vlastně mohli docílit toho svého a aby teda tu zprávu poslali, a ne aby teda dali nástroje vlastně těm, který by je mohli rozehnávat, protože nedodrželi nějaká ta nařízení opatření, které samozřejmě víme všichni, jsou z velké části nelogická, jsou represivní a opravdu nedá se s těma nařízeníma souhlasit, ale zase jako všechno je potřeba brát se zdravým rozumem a popřemýšlet, jakým způsobem se něčeho dá dosáhnout a jaký způsob eventuálně teda spíš jakoby podá ruku anarchii a nebo velkému chaosu a nervům, a pak se stávají právě ty chyby třeba na obou stranách, že jo, protože to opravdu není jednoduchá situace v tom stresu, ve kterém se nacházíme po té dlouhé době vlastně nejistot a omezení, se může stát cokoliv a může to být opravdu velice, velice nepříjemné a bohužel někdo šáhne i na ten extrémní způsob jednání a to opravdu není to dobře. Já naprosto s tebou souhlasím. Je pravda, že ta nekázeň občanů tady u nás, tak jak my to vidíme, tak je poměrně velká. Na druhou stranu nelze se jim divit, protože ta nařízení naší vlády a tak, jak se tam střídají ministři a vlastně takové chaotické jednání, kdy už jsme tady zmiňovali, jeden den něco nařídí a další den se to zruší, protože to bylo totálně nesmyslné, tak samozřejmě nepřidá k tomu, aby lidé měli důvěru k tomu, co vlastně ta vláda vyplodí. Takže ona se chová tímto způsobem a de facto na to i doplácí, protože samozřejmě ta důvěra je tam, ta hraje velkou roli. Portugalsko bylo, nebo je nám
podobné počtem obyvatelstva a tam si s covidem úspěšně poradili. Nevím, jak je to teď, protože říkám, těch vln může být víc, ale právě představitel Portugalska prohlásil, že pakliže lidé nemají tu kázeň, tak to není vina těch lidí, ale je to vina vedení státu, kdy ty lidi nepřesvědčilo. A opravdu je to o důvěře, o tom, aby si každý uvědomil tu zodpovědnost, a to tady není. Navíc covidem, jak víme, někdo onemocní těžce, jsou tady mrtví, je to hrozné, je mi to velmi líto, ale někteří lidé tím procházejí, de facto ani nemají žádné, jsou takzvaně asymptomatičtí. A i to, že vlastně jsou tady lidé, které to vůbec nezasáhlo, a na druhé straně jsou lidé, kteří to odnesli a zemřeli prostě tady třeba jim příbuzní a tak dále, tak tady ti lidé potom vlastně jsou ve střetu. Ta společnost je velice roztříštěná. Martin, ty já bych tomu řekl jednu věc. Těm lidem, kteří vlastně nesouhlasí s těmi opatřeními, chybí smysl pro taktiku a taky chybí ve spoustě případech nějaká inteligence. To znamená, že mně se něco nelíbí, tak udělám cokoliv, prostě kdybych to měl s prominutím odskákat s plnou parádou, jo. Jsem rád, že zaplatím svý náklady životní a budu riskovat mnohatisícové pokuty a nevím to, že mě nějaký policajt zmrzačí, a mně přijde, že tady v Itálii to mají ti lidé více propracovaní. No hlavně jsou teda mnohem víc ukáznění, než jsme tady my v Čechách. A musím říct, že bohužel... Ale já jsem to vysvětlila i tím, že skutečně tady ti lidé nemají tu důvěru. Ano, nemají, já neříkám. A navíc, ono, tady už je to takové, v Itálii také, že samozřejmě jsou různé strany, je tam ta společnost také roztříštěná, ale v podstatě tady v tom problému toho covidu táhnou všichni za jeden provaz. Jako uvědomují si, že je potřeba být ukázněný, že je potřeba vydržet tak a nejdou vlastně proti té vedoucí straně nebo proti vládě, ale tady už od samého prvopočátku je tady tendence prostě šít vždycky do té buď to koalice nebo vládnoucí, anebo zase opačně, takže jako je to spolitizovaná záležitost. A ano. Myslím, že lidé se v tom nedokáží orientovat, aniž by se vlastně nebyli ovlivněni tou politickou situací a těmi zájmy vlastně těch jejich, jak bych to řekla, představitel nebo koní, jo, těm, komu věří, tak prostě no. Jdou tady ty lidi strašně proti sobě a kolikrát je to tak brutální, že si říkám, No, ono stačí kolikrát, já si pamatuju, když jsme tady natáčeli bleskové zprávy, měli jsme zapnutý telefon a nějaký posluchač prostě poslouchal reprízu a pak nám volala, byl vysloveně zprostý, takže jsme nakonec ty telefony vypli. No ale já bych chtěl říct, teďka všichni se upínají k tomu iniciativě Chcípl pes a už se teďka objevuje, že vlastně to bude taková, když teda pomineme, že bojí proti těm opatřením, aby teda ty podnikatelé teda měli otevřeno a tak dále, ale vlastně jsou to takové ty teze jako malý stát, digitalizace a tak dále a tak dále. Já už jsem to slyšel u ODSky, takže ze Chcípl pes se vlastně rodí taková další kopie ODSky. To znamená, že když my teda v tom parlamentu probereme ty protipandemické opatření, no tak budeme vlastně kopírovat tu politiku ODSky. No to je skvělá zpráva v úvodu. Martine, ty jsi nakopnul velice důležitou věc, a sice to, jak je to tady spolitizované. My jsme totiž ve volebním roce, takže i tohle je znát, že všechny ty proudy, tak jak jsem říkala, jsou vlastně, vždycky mají nějakého svého vůdce, který by rád v těch volbách uspěl. Takže samozřejmě, že to ještě více tu společnost tříští a využívá se vlastně každé situace pro to, aby došlo k naplnění nějakých politických ambicí. Ano, že tady spousta vlastenců se tak jako říká, dičte, Chcípl pes, co jsou to vlastenci a takové, ale oni vlastně chtějí, až prosadí svůj zájem, který je teda legitimní, tak chtějí vlastně tu
politiku ODSky, která je sluníčková, takže není to žádná vlastenecká iniciativa, vážení přátelé. Jestli si to myslíte, tak teda spláčete nad výdělkem. Moniko, u vás je to trošičku jiné tím, že ta země je větší, je více lidí, jsou tam regiony a v některých těch regionech vlastně má převahu, co se týká vlastně jako krajů nebo těch regionů, tak ty vlády jsou tam pod vedením Legy. Konkrétně u vás Veneto, tam je Luca Zaia, který má dobré jméno, je důvěryhodný, hodně lidí, prostě tak, jak jsem sledovala, tak jsou spokojení, že tento člověk s takovým morálním kreditem, že je vlastně v čele tady toho regionu a i to možná také přispívá k takovému většímu klidu a důvěře v to, že bude lépe. Ano, to jsi řekla dobře, protože samozřejmě to je důležité. Dá se říct, že zrovna Veneto, teda kraj, ve kterým žiju a který je teda vedeným tím Lukou Zaiou, je, bych řekla, z těch krajů skoro nejlépe řízen. A teďkon se můžeme říct to, že ten rozdíl mezi těmi krajskými vládami, protože tady každý kraj samozřejmě má krajskou vládu a ten, jak se v Česku říká hejtman, je v Itálii vlastně krajský prezident. Nazývá se tak. A vidíme to v tom Venetu úplně jasně. Můžu dát příklad, tady třeba například poblíž mého bydliště je středisko, kde se dělají různé rezonance magnetické, dělají se tam různá vyšetření, je tady ta technika, ta diagnostická technika, která teda tady funguje už dlouho, opravdu hodně let. Ale dá se říct, že třeba není dostačující třeba ve vedlejším kraji. Takže já tady vídám většině vlastně ve frontách lidi, kteří tady čekají na různé snímkování a na různé tyhle ty diagnostické vyšetření z vedlejšího kraje. To je velice známá věc, jo. Takže tady samozřejmě se musela udělat i kvóta procentuálně teda, kdy se objednávají teda lidé vlastně z tohoto kraje a zbytek třeba na vedlejší kraj, protože to by potom samozřejmě nebyla služba svému vlastně občanovi, když to tak řekneme. A takhle to funguje i v jiných odvětvích, takže co se týče Veneta, tak o to opravdu bych řekla, že do organizování hlavně teda těch služeb je na tom třeba mnohem lépe a například mezi třeba Kampánií, kde je Neapol a Venetem, tam je tak strašně velký rozdíl, abysální, jo, úplně nepředstavitelný. Vemte si to, že ta krajská vláda třeba v té Kampánii platí, nakupuje injekční stříkačky stejný, jako samozřejmě se používají ve Venetu, ale platí je třeba 10x víc, ano, než za co je nakupuje Veneto. Jo, takže tam je ta důležitost, tam je důležité mít opravdu kompetentní lidi, protože samozřejmě ty navyšující se vlastně ta ty cena, peníze, které se utratí víc, ta cena, tak to potom nakonec stejně platí právě ti lidé, kteří v tom kraji žijí. Jo? Ano, ano. Takže z tohoto důvodu opravdu, co se týče těchto služeb a v těch zařízení, když budeme třeba mluvit teď o těch sanitárních zařízeních, tak tady jako opravdu ten kraj Veneto je na tom velice dobře. Když budeme teda opravdu se dívat na jednotlivý kraje, tam ty situace jsou naprosto, naprosto odlišné. Jako já vidím, mám spousta přátel v celé Itálii i na Sicílii a všichni mi přátelé, kteří se budou,
kteří se potřebují operovat nebo mají nějaký důležitý zákroky, většinou lítají do Milána nebo sem do Veneta na ty operace, protože se tam bojí. Samozřejmě tam je to řízený, tam je obrovská korupce, vy nevíte, kdo tam vlastně jako budete mít, jako co vám tam udělají, že jo, jestli vám to udělají dobře, jako je to obrovská škoda, protože opravdu ten potenciál těch opravdu kompetentních lidí je všude, ale záleží to opravdu na tom řízení toho kraje. Já bych se jenom ještě k tomu vyjádřila k té situaci, přesně jak jsi řekla předtím, co se týče teda mezi tou Itálií a Českou republikou, tak opravdu to jsem právě chtěla předtím říct, ten důležitý aspekt je v tom, že právě ta Česká republika bude mít ty volby. Takže tam samozřejmě ta nálada a ta motivace k takovému tomu rebelství třeba a nebo jiným, tak ta samozřejmě je přímo na to, jakoby je ve spojitosti. Určitě. Jo? Ano, ano. Tady taky třeba v té Itálii já bych jako chtěla opravdu dát ještě příklad, protože není to tady úplně všechno bledě růžové, jo. Takže samozřejmě sem tam se tady staly taky incidenty teda lidí, který, že udělal se něco, co prostě se nemělo udělat, ale zase pozor. Jo, všude ve všem jsou nějaký iniciátoři a jsou tam nějací lidé, který mohou být i placení, nebo většinou jsou placení, anebo jsou to nějaké ideologie a organizace, a který mají za úkol rozbíjet například tu voličskou scénu za účelem teda někoho ano. jiného. Jo? Takže to se stalo samozřejmě i tady, kdy teda byla vlastně 26. října na podzim velká jakoby manifestace v Turíně, týkala se teda samozřejmě restriktivních opatření, protože ani tady to není jako jo, nic růžový, tady se taky dozvídáme během týdne a teď to bude tak a teď to bude jinak. V tomhle tom to je úplně stejný v Itálii. Tady taky není ta důvěra jako v ta opatření, která se dělala a doufalo se teda, že se to nějakým způsobem začne teda s touhletou novou vládou dělat jinak. Něco se posunulo k lepšímu, samozřejmě toto, jelikož zůstal stejný ministr zdravotnictví jako za Conteho vlády, no tak toto se nám tady nemění. Nicméně tenkrát v tom Turíně vlastně se rabovalo, rozbíjelo se, vyplenilo se 40 obchodů, jo, protože tam právě byly ty lidi, co hecují. Ano, co hecují, ano, provokatéři. Co podněcují, provokatéři, ano. Uh-huh. A na to si prosím vás dávejte všichni pozor, protože ty lidi jsou všude a jsou mezi náma. A nejde třeba o to, že tady fyzicky se vyhecovalo k vyplenění třeba obchodů, jo, nakonec se teda zjistilo, že i mezi nima samozřejmě byli i dospělí, i nezletilí a tady v Itálii mezi nima bylo dokonce mnoho migrantů druhé generace z mnoha precedenty, takže kriminální živly, ale takové tyto lidé pracují i na internetu. Ano. Jo, lidi, kteří podněcují k tomu, aby se lidi srocovali, aby šli tamhle a neuposlouchli a aby prostě byla nějaká ta velká aby byl bugr. Síla a aby se prostě ukázalo. Jo, opravdu na to si musí lidi dávat pozor. Mm-hmm. Vidíte sami, spousta, tady bych třeba, jestli můžu, odpověděla na otázku, určitě, kterou já jsem počítala, že tento typ otázky mi přišel za poslední měsíce, no asi 60, jo? Jo, od lidí přímo, jako posílají mi to do Messengeru. Neváhej a odpovídej. Lidi se mě ptali, proč sakra
tam bylo většinou to sakra. Aha. A byly tam ještě další, jako taková ta, byla tam znát taková ta nasranost, samozřejmě všichni chápeme, že jsme všichni nasraní v tomto období, jo, protože nic není dobře. Tak se mě lidé ptali, proč sakra ten Salvini tamhle nejde do ulic, když furt chodil do ulic, a proč sakra ten Salvini neudělá nějakou mega demonstraci a že přijedou prostě všichni z celého světa, jo. Víte co, to jsou opravdu, samozřejmě, zase já to chápu, jo, já, mě to chybí dokonce, abych pravdu řekla, to scházení se tamhle, co se týkalo ligy, že jo, na nějakém tom náměstí tohle, ale zase, není to možné. Není to možné v žádném případě. A úplně stejně to má Tomio Okamura. No, přesně. Tady prostě všichni čekají jen na to, jak on v této době, kdy jsou ty restrikce, jakmile on by jako tu restrikci porušil, tak okamžitě je proti němu zorganizováno neskutečně štvavá kampaň. Odpor, štvavá kampaň, média, ale samozřejmě i sociální centra, které jdou vždycky na ruku vlastně té opozici, že jo, a tak dále. Jo, ale opravdu je to naprosto jasný, víme to. Opravdu ty informace jsou. Takže oni si to nemohou dovolit, ano, aby někde v tuto dobu manifestovali, samozřejmě. Protože okamžitě by jim bylo přišito na triko spousta věcí, jakože jsou to oni, kdo ohrozili životy a zdraví občanů a tak dále. To, jestliže to dělá někdo jiný, tak to zase na ten metr není stejný. Pro ně to neplatí. Ostatní třeba můžou nebo nemůžou podle toho, kdo to je, jo? Mm-hmm. Takže kdyby tam prostě PD udělalo zase tamhle obejmy si svého Číňana, jako to udělali v březnu a pak tady začali lidi padat, tak to se prostě pod kobereček, že jo, to bylo jako, jo, to bylo dobrý a nic, jo, ale nedej bože, aby něco udělalo prostě třeba Salviniho Liga. Mm-hmm. To prostě nejde. Naprosto souhlasím. Není ten správný okamžik. Čeká se na ten správný okamžik. Přesně tak, já bych jenom ještě zmínila to, co Tomio Okamura říkal, a hlavně jeho demonstraci 25. dubna 2019. Ty demonstrace má Tomio Okamura perfektně, bych to řekla, ošéfované, okaučované, kdy samozřejmě to všechno legální, nahlášené, je tam policie, všechno je hlídané. A přesto, že je tam tak perfektní organizace, tak se tam dostane člověk a v nestřeženém okamžiku, kdy někdo na tom pódiu vystupuje, zvedne ruku a zvednutí pravice vzhůru, to samozřejmě zavání tím, že je tam nacistické gesto. A samozřejmě, že hned to někdo vyfotí a okamžitě je to za to může Tomio Okamura, ale těžko se dá ohlídat demonstrace, aby právě tam nepřišel nějaký provokatér. A v takovouto chvíli potom vlastně nezpůsobil to, že mainstream se toho chytí a samozřejmě to okamžitě dáváno v plén a Tomio Okamura je ostrakizován. A pak jsou tam ještě další situace, kdy třeba bylo na Palackého náměstí, byla demonstrace poměrně poklidná a pak tam zřejmě se nelíbil projev dotyčnému toho, který tam vystupoval, mluvil, a přišel k tomu, který mluvil na pódiu a normálně ho tam udeřil do obličeje. Takže i takováhle situace, prostě jsou konfliktní situace na těch demonstracích, který by Tomiovi velice uškodili. A celou dobu, tak jak jsme to viděli, by tam stála policie, která by ho vyzývala všechny, aby lidi odešli. Ne, je to nebezpečné a vlastně Tomio Okamura je politik, který pracuje v parlamentu, tam
je spousta práce a je důležitější než to, aby stál na těch náměstích. Já chápu, že lidé chtějí vůdce, který s nimi bude křičet, že jim to dělá dobře, ale opravdu stejně pakliže jdou ti lidé do politiky, většinou neuspějí, tak oni potom se v tom parlamentu musí chovat naprosto jinak. A pakliže se tam chovají nějak agresivně, jako to bylo u pana Volného, tak vlastně on řešil určitou situaci takovým násilným způsobem, tak já tam vidím spíš, že je to směřování někam na východ, na Ukrajinu, takové necivilizované chování, které myslím, té kultuře vystupování v parlamentu rozhodně neprospíval. Já jenom bych chtěl říct, že spousta takzvaných vlastenců si rádo připomíná rok 89 a ty demonstranty. Já jenom bych chtěl, abyste se podívali, jak vypadali ti lidé v 89. roce a jak vypadají dnešní demonstranti, a už bohužel teda od pohledu musím říct, že u lidí, kterých teda ta inteligence značně poklesla. A nezlobte se na mě, a co se týče pana Volného, tak ty jeho videa, já jsem si udělal tady analýzu, poslechl jsem si podrobně několik videí. A to byly videa o tom, že prostě kde takzvaně vystoupil, co kde řekl, a to bylo víceméně všechno, žádná práce v parlamentu, nic, jo, koho oslovil, kde mu zatleskali, a já si teda nemyslím, že to je ta hlavní práce poslance. Práce poslance je taková, že navrhuje zákony, případně pro ně hlasuje, ale jak si tady u pana Volného to není vidět, takže já si myslím, že by se tito lidé měli spíš zamyslet nad tím, co ten jejich miláček v uvozovkách pan Volný dělá v parlamentu. A to ale je pro ně totiž, Martine, zřejmě jako ta nejdůležitější práce, ale to, co dělá SPD, co dělá Tomio, jak pracují, kolik zákonů vlastně navrhli a díky i svým návrhům vlastně prosadili, protože to třeba převzal Babiš, jo, to, co Tomio navrhoval, tak oni mu to neschválili, pak de facto úplně stejnou věc, jako dobrou teda navrhli, takže on prosadil přes premiéra, se dá říct, svůj program. Je to paradox, ale je to tak. A to je prostě z té praxe, jak to chodí, tak já myslím, že víc pracovitej politik u nás vůbec není, že ten Tomio opravdu je tak naprosto vytížený, že si to vůbec lidé vůbec nemohou uvědomit, a já se musím opravdu smát, když čtu třeba na Facebooku, jako a co teda ten Tomio Okamura dělá, nebo no, SPD, tak co dělá. No, tak ano. Co k tomu dodat? Prostě lidé, kteří nechtějí to vidět, tak to nevidí. Já to řeknu takhle. Na Ironetu se o tom nepíše, co Okamura prosadil, a na Svobodném vysílači to neuslyšíte. Tak samozřejmě ti lidé, kteří se o to nezajímají, tak samozřejmě to nevědí. Že? Mm-hmm. Oni je maximálně se jim napíše, když je nějaké sporné hlasování, tak to je tak všechno. Jo? Dobrý. No. Ano, Moniko, takže můžeš dál? No, já bych k tomuhle taky se teda k vám přidala můj poznatek s tím, jak si Soni správně řekla, že spousta lidí mi píše, a co teda to SPD dělá. Oni opravdu, já tady vidím velký problém v neinformovanosti, anebo možná, já nevím, jestli je to lenost, nebo co to je, já to nevím, ale pane Bože, teď máme všichni ten internet, že jo? A všichni si můžeme najít teda ty stránky, najít si ten program, podívat se na ty videa, teď Tomio dělá každý den bezvadný informační video. A tam se lidi dozví přesně, jak pokračuje ta práce toho SPD, co se udělalo, nebo co se navrhovalo, anebo co vlastně je teď za problém. Potom ty lidi, kteří mi píší, taky často vůbec nevědí jakoby historii těch určitých teda lidí, kteří teda se promenádují na těch pódiích v poslední době a netuší vůbec, co ty lidi mají ve svém programu. Ano. A co prostě řekli a co chtějí. Oni se nepodívají, oni se neinformují, neinformují se vůbec. Jako, mně tohle to připadá velice
Já nevím, jestli je to dopad teda toho, jak jsme teď omezení na pohybu a jestli teda to omezuje i jestli to teda má prostě vliv i na, tu, na to, že se člověk prostě není motivován, aby teda se sebral a hledal ty informace, než teda začne propagovat někoho a co chce ten člověk a na jaký firmy je napojen a státy. A jo, tohle to je snad přece první věc, kterou každý musí udělat, než teda řekne, než třeba svýmu známému pošle, hele, na toho se podívej, ten je skvělej, zatím já stojím. Ale když prostě se člověk zeptá, tak ty lidi to netuší, nevědí a řeknou, a co udělá SPD? A proč to řeknou? No, protože samozřejmě ani na těch pódiích nevidíte nikoho, kdo by jako to SPD podporoval. Každý podporuje sám sebe, má svoji vidinu, svoje vlastní zájmy, že jo, samozřejmě, a má své sponzory, pak samozřejmě je důležité se podívat také na sponzory a kdo platí třeba pódy a tak dále, ale jako tady nechci říct, že ty lidi by neměli bojovat proti tomu, co se děje. Oni musí bojovat, protože to je správné bojovat, ale jsou různé formy. Například teď je ta petice, která je Save Europe, stop migraci, migračnímu paktu, to je taky důležitý boj, že tam se opravdu viděla jsem, že tam je prostě během chvilky polovina vlastně už podpisů vlastně z celého světa, takže i to je důležitá věc a je konkrétní ta věc, protože to jde do EU, do Bruselu a je to proti něčemu konkrétnímu a je to vlastně vypracovaný vlastně v té euroskeptické skupině frakci ID. Takže to doporučuji všem, aby to podepsali. Samozřejmě tu petici představil Tomio Okamura na svém profilu a tam samozřejmě, když na to kliknete, tak vidíte, to tam je v různých řečích, je tam čeština, je tam angličtina. Samozřejmě, když tam kliknete na češtinu, tak potom vám to, tam je tam text a je tam dokonce text, který informuje přesně, co to ten migrační pakt je. Je to tam velice dobře vysvětlené v českém jazyce. A já si myslím, že tohle to je velice důležitá věc a tady můžeme konkrétně zabojovat všichni a myslím si, že každý by to měl, kdo teda může a kdo má teda ty informace teď, že teda něco takového je, aby to podepsal, může to být i samozřejmě, je tam potřeba jenom vyplnit jméno, příjmení a e-mail, že jo, a zemi původu a je to hotový, nestojí to nikoho, žádnou námahu, ničemu se nevystavuje, ale má své slovo mezi těma desítkama tisícema lidí, který prostě říkají ne migrační vlně. Myslím si, že tohle to je opravdu velice důležitá věc. Potom samozřejmě jsou možnosti, jak zabojovat. Matteo Salvini ani Tomio Okamura dneska v tuto chvíli nemůžou dělat nějaký akce na pódiu, protože všichni víme, že na ně přijdou opravdu tisíce lidí, že jo? A to by bylo samozřejmě v rozporu s těma nařízeníma a to prostě nejde. Mm-hmm. Nepřijde tam třeba mnohem méně lidí, než když se to dělá různě a jinak. Prostě spojit trošku ty síly v té vlastenecké sféře a popřemýšlet, jakým správným způsobem by se dalo něco udělat. To je důležité, protože samozřejmě nemůžeme jenom tady koukat, aby jak to dopadne. To jistě ne. Ale máme internet a po internetu se dají taky dělat spousta věcí. A nebo potom třeba nějaký vyslanci za různé kategorie, kteří nemohou třeba vydělávat, protože je tam třeba nějaká restrikce nebo je to nemožný, tak prostě vybraný
zástupci, kteří samozřejmě za použití zase těch třeba roušek, protože jinak se nikam nedostanou, přednesou někde nějaký svůj požadavek, konkrétní požadavek, že jo? Ale zase všechno se dá udělat tak, aby se to prostě někam dostalo, ale jestliže se něco nedodrží, no tak se nedostane nikdo nikam a nakonec bohužel je z toho anarchie, že jo? Ano, přesně, Moniko, výborně jsi to zmínila a já jenom k té petici chci dodat, že 15. března tady u nás bude opět Tomio Okamura a určitě tato věc, to bude jedno z důležitých témat, je fakt, že bezpečná Evropa, to je přístav pro nás, pro všechny a my všichni bychom si měli v celé Evropě přát, aby byla pro nás bezpečná, to znamená, měli bychom podpořit tuto akci, podepsat tuto petici, která se nás tak bytostně dotýká a která vlastně bude určovat i jakým eventuálně se bude směrem Evropa dále vyvíjet. Je potřeba, aby všichni prostě napnuli své síly a udělali aspoň to v současné době, aby podepsali petici. A ten zbytek těch sil si schovejte, protože no, oni budou potřeba. Já ještě řeknu tady Monice, aby nám když tak poslala adresu té petice, my to dáme na náš Facebook a můžete se, vážení přátelé, snažit, protože já vím, že to je hezké nazdílet nějaké video, kde nějaká demonstrace, teď jsou tam ty davy těch diváků, ale ono je taky potřeba nějaká práce a ta práce musí být teďka před volbama každodenní. To znamená sdílet příspěvky SPD, ale každý den, ne že prostě občas, kdy mě to baví. Tohle to není žádná hra pro děti, to je závažná situace, je potřeba skutečně, aby každý zabral. Mm-hmm. Ne, že prostě já teďka nemám náladu. Jo, náladu to může mít malý dítě, vy jste dospělí lidé, potřebujeme prostě, aby se zabrali každý den. Ano, je to pravda, že to sdílení je důležité a dostane se k většímu počtu uživatelů internetu, k většímu počtu lidí, které Tomio Okamura a jeho program a jeho práce osloví. Pak je tady možnost samozřejmě, ano. Promiň Moniko, možnost vylepování letáků SPD, ale podobně to už je věc, za kterou prostě člověk se musí postavit a že by mohl třeba mít taky nějaký problém u známých, že by to tam někde vylepoval na té vesnici a podobně, ale je to také o té osobní statečnosti. A Moniko, teďka ti dám prostor. Povídej. Já bych teda řekla jenom teďkon krátce před tou přestávkou, před písničkama, chtěla jsem jenom dodat, že tady máme všichni, tady je potřeba ctít ty vyšší cíle, že jo. Jestliže my se potřebujeme někam dostat, víme, že tohleto je cíl, že tohleto je pro nás důležité a chceme něčeho dosáhnout, tak opravdu je důležité promyslet, jak toho dosáhnout. Jo? Ono někdy se, třeba jak jsem dávala ten příklad těch manifestantů, těch vlastně kategorií, těch třeba z restaurátoři a tak dále, kteří mají problémy, tak hold teda musí upustit třeba od toho, že nechtějí nosit tu roušku, ale když chtějí teda opravdu ten svůj hlas ukázat, tak si prostě tu hodinu, tu roušku tam na tom náměstí s rozestupama dají. Ale zase vědí, že ten jejich hlas někam půjde a nikdo je nemůže rozehnat. Mm-hmm. Máš naprostou pravdu, Moniko, že ono je potřeba mít na zřeteli společný cíl a upřednostnit ho před tím individualismem, protože ten tam hraje velkou roli, protože každý jeden musí popřít svoje ego a musí se podřídit vlastně té velké myšlence, kterou chceme. Ale pakliže ti lidé budou upřednostňovat sami sebe, tak vlastně to všechno vyšumí a nikam se nepohneme. Ty hlasy, které propadnou, pak nakonec půjdou k lidem nebo ke uspupení, proti kterým bojujeme. A jsou to zmařené hlasy.
Já bych chtěl ještě říct jednu věc. Jestli chcete riskovat to, že vám budou brát děti, protože budete odmítat, já nevím, testování tak podobně, které bude povinné, a pak bude povinná vakcinace jenom proto, že jste prostě před volbama dali hlas nějakému volnému, který se vám líbil, protože prostě je sexy. No tak prostě, vážení přátelé, potom nevím, kdo se vás teda bude zastávat. Nebo jestli teda budete dávat hlas takovým těm různým médiím, okultním, no tak jsem zvědavý, jak budou potom hájit vaše práva. Já si myslím, že je tady potřeba pro vaše děti, pro vaše vnuky, prostě abyste SPD podpořili, protože SPD se do toho parlamentu dostane. A tihleti okultisté, nebo tihleti různí poslanci pobláznění, ty akorát seberou ty hlasy a do toho parlamentu se nedostanou. A kdyby se tam náhodou dostali, tak je vůbec otázka, jestli pak se ještě nespojí s demoblokem. A hlavně musíme mít na zřeteli opravdu budoucnost a říci ne čipizaci. To je ještě zase další úroveň toho šílenství, která se na nás řítí. Takže i tady si musíme uvědomit, že na nás číhá obrovské nebezpečí. Takže my jsme dospěli do konce první poloviny pořadu, Moniko. Slyšíš mě? Ano. Dáme si několik hezkých písniček, vážení posluchači, které vám Martin vybral. Doufám, že se vám budou líbit a my se za čtvrt hodiny uslyšíme. Vážení a milí přátelé, jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu vysílání společného studia Kladno a Studio Itálie. Slyšíme se, Moniko? Ano, výborně. Moniko, přidej na hlas, aby ti bylo slyšet. Protože... Možná malinko jinak, vážení posluchači. Lepší? Martin vám pustil remix Normálnosti, pěkných italských písniček. Ale doufám, že vám evokovali krásné chvíle, strávené třeba někde na pláži v Itálii se svými přáteli. Opravdu je to pěkná představa. Takže druhou polovinu pořadu můžeme takhle dobře a pozitivně zahájit. Ale také jsme si vzpomněli na Vlastu Buriana, národ italský, takže... Samozřejmě, to geniální komik, který kdyby byl někde v Hollywoodu, tak myslím, že by byl naprosto světově nepřekonatelný a hlavně by byl opravdu slavný velice. Takže Moniko, abychom navázali, my jsme před přestávkou se bavili o petici, která se dá podepsat na podporu bezpečné Evropy a zároveň jsme zmínili i možnosti toho, jak vlastně pomoci, aby se nám Evropa nepropadala do chaosu, ale zůstala taková normální, jak ji známe. Je to všechno na nás. My, pravda, neděláme ty zvěrstva, která směřují do chaosu a do nemravností a do zvrhlého života. Neděláme to. Ale na druhé straně bohužel máme jako představitele takové, řekla bych, psychopaty, kteří vlastně naprosto nezodpovědně schvalují věci, které té Evropě a nám všem životy znepříjemňují, místo aby je život zlepšovali. Ale musíme také říct, že lidé si tyto psychopati velice rádi a často volí. Psychopaty, jo, ano, dobře. To je potřeba říct. Takže, a my můžeme si tady udělat anketu, kdo se třeba přidá ke sdílení petice, může nám zavolat na 731 908 213. A říct, co si o tom myslí. Co si o tom myslí a co také v tom hodlá on sám konkrétně udělat, aby prostě jsme mohli říct, pan XXX, který minulý týden volal, tak prostě nám tady poslal už na e-mail, kam všude možně tu petici sdílel, jaké byly ohlasy a tak dále, aby jsme také lidi nabudili k nějaké aktivitě, aby dobře, prostě taky vzali odpovědnost do svých rukou. Ale já jsem se chtěla, Martine, zeptat Moniky, protože ona zmiňovala, že v nové vládě, která byla vytvořena v Itálii, je stále stejný ministr zdravotnictví, tak jako byl za vlády toho Slátance, kde bylo PD, no, a který vlastně tenhle Slátanec vypudil Salviniho z vládní koalice. Moniko,
Je pravda, že je tam stále stejný ministr, ale přesto vlastně ještě předtím, než Evropská unie nebo Evropská komise, než EMA, než schválila to, že Sputnik V je vlastně jaksi řádně registrovaným nebo látkou vakcinační, abych to řekla lépe, tak italský ministr už vlastně domlouval, a to muselo být schváleno ministerstvem zdravotnictví, že se bude v Itálii vyrábět Sputnik V. Jestli o tom něco víš? No tak já o tom vím spíš to, že se to, že to domlouvala trošku tak nějak jako liga. Ano. A ministr vlastně pro rozvoj, ekonomický rozvoj a tak dále, Giorgetti, mm-hmm. který je teda taky právě ministrem ligy, a s tím, že samozřejmě to není tak nějak jako úplně moc dobře jako podpořeno a myšleno jako ze strany teda Evropské unie, ano. která stále samozřejmě podotýká na to, že má jiné prostě vakcíny. Favority, no, že ne, nehledě na to, že vlastně EU neustále odmítá předložit vlastně ty smlouvy s těma organizacema, s těma firmama, které farmaceutické, ano. Která tedy vakcíny teda vyrábí. Ano. Takže to samozřejmě vede k různým domněnkám. Mm-hmm. A každopádně bylo, co se týče teda toho Sputniku tady v Itálii, jako hodně lidí by ho chtělo, ty, kteří se chtějí teda očkovat. Kteří se chtějí teda očkovat, tak jako mnoho z nich by právě chtělo spíš teda ten Sputnik než ty ostatní vakcíny. Mm-hmm. A takže jako eventuálně tady by dost jako to pomohlo. Ano. K tomu teda těm lidem, kteří opravdu se teda očkovat chtějí, jo. To, ano, ano. Samozřejmě, kdo se očkovat nechce a má své důvody, a informace, přesvědčení, tak ten ví, že se nemusí očkovat ničím, jo. Jistě. Ale nicméně toto samozřejmě, my jsme tohoto názoru, že teda ten člověk, který se rozhodl, že se očkovat chce, má samozřejmě stejné informace, jako mají všichni ostatní, tak si myslím, že ten stát by samozřejmě mu tu vakcínu měl poskytnout. Mm-hmm. A měl by mu poskytnout i výběr vakcíny. Proč ne? Mm-hmm. Jako nevidím důvod, proč by teda si nemohl člověk vybrat vakcínu. Přece jenom existuje vlastně, takhle řekla bych jako úplně na začátku, když už teda je to ten biznis, protože to je biznis, tak v každém obchodním jakoby rámci si člověk vybírá svůj produkt, který má rád. Někdo má rád iPhone a někdo má rád Samsung. Tak proč si někdo nemůže vybrat vakcínu, kterou by teda preferoval, když už se chce teda dobrovolně očkovat, že? Mm-hmm. Moniko, já ti jenom lehce odpovím, a je to z toho důvodu, že socialistická Evropská unie neuznává takovou tu soutěž, ale naopak ona vlastně zadotovala dvě společnosti farmaceutické a spoustu peněz do nich nacpali, proto nechtějí, aby ty smlouvy bylo vidět, nehledě na to, že ovšem tyto společnosti nedodržely jaksi smlouvu, kterou měli s Evropskou komisí, a začali si vakcíny prodávat někam jinam. Tady už to měli jisté, měli zaplaceno, takže ještě samozřejmě chtějí další peníze od někud jinut, takže nedodržují ty smlouvy, a je fakt, že nestačí potom pokrýt vlastně to, co slíbili, co naslibovali, že dodají teda do Evropské unie. A samozřejmě, že máš naprostou pravdu, proč by tady ten Sputnik neměl být. Mimochodem, časopis Lancet prohlásil, že Sputnik V je jedničkou, co se týká vakcín proti covidu na světě. Takže
Pakliže Evropská komise a vlastně ta její organizace EMA má problémy s tím, že jí to tak dlouho trvá, než Sputnik V schválí, tak zatím samozřejmě musíme hledat vždycky peníze a lobbying, protože ty farmaceutické firmy nejednají eticky, ale podplácejí a také i tady za to neetické chování už obdrželi pokuty. Tak asi tolik jenom k tomu. Já bych tady měl informaci, že na našem Facebooku Svobodné rádio pro svobodné lidi, tak tam máte přilepený příspěvek, kde můžete podepsat tu petici proti té migraci. Takže můžete děkuju. Všichni prostě tak učinit. To znamená, zadáte si na Facebooku Svobodné rádio pro svobodné lidi a tam je ten příspěvek při špendnen, takže tam je to možný přímo podepsat. Takže očekáváme, že Martin to tam podepisovat. Aktuálně přišpendlil. Máte to tam a jak říkám, můžete zavolat do studia na telefon 731 908 213. Můžeme se pobavit jak o situaci v Itálii, tak o situaci u nás. Můžete nás kritizovat a samozřejmě nabádáme ke slušnosti a můžete samozřejmě prezentovat i třeba i ostřejší názory, ale jako říkám, když to nebude slušné, tak prostě to bude pouze jednou. No a protože ta petice je proti migraci, tak já bych se obrátila na Moniku, jestli má nějaké zprávy ohledně migrace, jak to vypadá v Itálii, jestli ano, se zlepšilo počasí. Tak já bych teda začala jako vždycky číslama, statistickýma číslama, který teda si stahuju z ministerstva, z italského ministerstva vnitra, takže oficiální data. Ano. Takže ke dnešnímu dni máme od ledna, od 1. ledna 2021 ke dnešnímu dni 5996 migrantů, kteří teda se k nám dostali přes moře, protože toto jsou statistiky přes moře. Jsou další čísla, které se někde aktualizují, které teda se sbírají, ty migranti, kteří přichází teda přes Slovinsko, jako tam je to trošku složitější, protože přece jenom tam mají nějakou větší úspěšnost se teda nějakým způsobem dostat, ale odchytávají se, takže také bych asi příště vypracovala tuto statistiku zase těch pozemních příchozích, nicméně teda máme tady skoro 6 tisíc migrantů nelegálně přijíždějících na lodích anebo přivážejících teda neziskovkama. Jsou tady samozřejmě příjezdy vlastní, jsou tady příjezdy na lodičkách po malých číslech, to se týká hlavně teda Sardinie, kam doráží teda z Anaby Alžířané, potom zde i z Tunisu jsou další méně početná a více početná přijíždění a samozřejmě tady nechybí potom i teda ty převažeči a obchodníci s lidským masem, když to tak řeknu, a to jsou teda ty neziskovky a můžu to tak říct a nemůže mi nikdo říct, že to není pravda, protože právě se probíhají různý šetření a budou mít soudy, takže jsou v tom namočený dokonce i Lékaři bez hranic a jako opravdu to bude, která teď jsem předeslala vlastně možná takovou tu kroniku příštího týdne, která bude vypracovaná až příští týden, protože dostávám velmi aktuální data, které zaslouží být teda v té kronice, kterou vypracuji a která samozřejmě bude potom sloužit všem, kdo budou chtít informovat a mluvit a zpracovávat dále data nebo potřebují být informováni. Bude to všechno dle dat oficiálních, takže opravdu žádný zvláštní weby nebo tak, bude to vždycky podle oficiálních čísel od policie, ministerstva vnitra a takže ověřená fakta. Opravdu
všem. Mm-hmm. Moniko, rezonuje toto téma nějak s novou vládou? No, tak samozřejmě všichni teda samozřejmě upínají zraky stále k Matteovi Salvinimu, protože to bylo jeho téma vždycky, že a teď se právě lidi tak nějak obávali, jestli teda například od tohoto témata neupustí, no samozřejmě neupustil, takže co se týče tématu nelegální migrace, tak znova opět začal konat, má vlastně schůzi domluvenou, debatu s ministryní vnitra Lamorgese, co se týče teda, jakým způsobem vlastně teda už by se mělo zasahovat proti tomu neutuchajícímu přílivu nelegálních migrantů, a dokonce se dal i slyšet, byl vlastně několikrát příležitostech tento týden dokonce i interpeloval od novinářů, takže samozřejmě potvrdil to, že to, co si teda Liga vždycky myslela, se teda dneska myslí i dokonce i několik soudců, a kteří teda budou vlastně soudit ty neziskovkáře určitý, to se přesně dozvíte, kdo to bude a kolik jich je, a s tím, že samozřejmě hodlá nějakým způsobem dále do toho zasahovat. A proč do toho může zasahovat? No, protože samozřejmě místo předseda vlastně toho ministra vnitra, tam pod tím je vlastně Nicola Molteni, který je vlastně z Ligy a který spolu se Salvinim vypracovával ty bezpečnostní dekrety, který vlastně Conteho vláda neměla jinou náplň teda práce zřejmě, než to teda, aby ty dekrety, který Salviniho Liga dokázala obhájit, aby je teda rušili. Takže se pokračuje s prací i nadále. Samozřejmě to není jenom teda otázka migrace, je tady otázka i ekonomická, teda, nebo nějakým způsobem pomoc, že jo, malým a středním firmám na to, aby teda vlastně mohly ty firmy vůbec přežít a aby se mohlo znova teda produkovat, aby se mohlo pracovat, aby se lidi dokázali nějakým způsobem navracet řeknu teď v uvozovkách normálu, protože víme, že to samozřejmě zítra neskončí, ale jde o to zachovat vlastně lidem tu práci jako takovou a tím pádem tu možnost důstojného života a vůbec celé situace v Itálii, protože jak víme, že koloběh peněz, který vytváří malá, menší a střední podnikatelé, jsou životně důležité pro prochod státu vůbec jako takový. Ano, to určitě je potřeba malé podnikatele podpořit, protože tak, jak jsem se dočetla, tak tam stoupla obrovským způsobem nezaměstnanost, je to asi o 465 tisíc míst méně, tak to jsou šílená čísla. A samozřejmě, že investice do podnikání znamenají, že nová místa by mohla vznikat. Je to řešení pro lidi. A jak je to s rodinami ještě? Kromě toho jsem tedy i měla takovou informaci, že by mělo dojít k podpoře rodin s dětmi. Ano, samozřejmě. Liga také má od začátku právě zaměření, jedno z nejdůležitějších zaměření je právě podpora rodin, a proto jsme také měli jako jediný ministerstvo pro rodinu a vlastně pro lidi, kteří mají nějaký handicap, a dneska teda jsme dokázali aspoň protlačit ministerstvo pro lidé s handicapem. A to, na to nemyslela vůbec žádná jiná vláda předtím, Conte vůbec, jo?
A víme všichni dobře, že jestliže se všechno začlení do fondu, sociálního fondu, tak potom právě na tyto odvětví se dostává opravdu málo. Ano. Protože těm sociálním fondu tam jako z určitý vlastně části se právě dávají peníze i na podporu vlastně rodin migrantů a tak dále. Jo. Takže tam opravdu potom se tom velmi dělí a takto se může i ten ministr a jeho samozřejmě lidé, které má okolo sebe, věnovat přímo lépe tomu problému a je to důležité, protože vlastně rodina a vůbec ta lidskost jako taková důstojnost a zachování jakéhosi důstojného života a vůbec těch podmínek, tak to je vlastně základ jaké civilizace, to už tady už není prostě jenom omezení jako určitého státu. Je to nutnost a z lepších podmínek se vyvíjí také lépe vlastně informovaní na vyučení lidé, kteří mají jistou jistotu, takže samozřejmě i ten jejich psychický, dá se říct, to chování je také lepší. Jo, má to samozřejmě mnoho dosahů, takže je to velice důležité a opravdu ta podpora těch rodin je na prvním místě s tím, teda, že dát i lidem tu práci a snažit se nějakým způsobem dostat teď z této hrozné situace, která nastala. Ta situace v Itálii už byla špatná před tím covidem, no a teď je to prostě drastické, protože tady máme vlastně o další miliony lidí, kteří se vlastně dostali pod vlastně úroveň, pod prah chudoby, jako ano. Takový. Jo, ano. O tom jsme už mluvili a to je prostě realita. Mhm. Tady je potřeba říct, že my jsme to vysílání měli ještě dříve před tady tou krizí, koronakrizí, která vypukla vlastně před rokem. A takže tyhle ty všechny témata, ty problémy, které jsou v Itálii, jsme samozřejmě už dávno zmiňovali a de facto ta situace to ještě vyostřila a jsou tam díky tomu ještě další a hlubší problémy právě ve vztahu jak k zaměstnanosti, tak k mládeži, no i těm ostatním, řekla, problémům. Moniko, prosím tě, jak se dívá Itálie na to, co teď vlastně Evropská unie prosazuje, a sice to je takové to tvrdší LGBT akceptování tady těch, jak bych řekla, zvrhlostí, tak Evropská unie se to snaží programově protlačit co nejvíce do programů vlastně jednotlivých zemí, aby to akceptovali. Samozřejmě, že je tady Polsko, Maďarsko, země, které to tvrdě odmítají, takže jestli by si mohla něco k tomu říct. Tak to je aktualita. To se bohužel, jako ten text byl přijatý v Evropském parlamentu včera, který má název vyhlášení EU zónou svobody pro osoby LGBTIQ. Koukala jsem, jestli tady je ještě nějakých dalších těch 60 pohlaví, ale zkrátili to, není. Takže jenom takhle. Ostatní si musíme domyslet. A samozřejmě usnesení Evropského parlamentu ze dne 11. března 2021 o prohlášení EU za zónu svobody pro LGBTIQ osoby. No, prošlo to samozřejmě. Bohužel byli tam samozřejmě i naši poslanci, teda ze strany ve stranách ID, kteří samozřejmě byli proti, ale toho hlasování se zúčastnilo 679 osob, 492 to podpořilo,
141 bylo proti a 46 se toho zdrželo se hlasování. Mm. Takže vidíte, jaká velká masa jak smýšlejících lidí je vlastně na tom Evropském parlamentu. Jo? Mm-hmm. 492 lidí, který prostě to podpořilo, to je jak to tady má potom vypadat nakonec i s tou migrací, o který teda jsme teď mluvili, protože kdo podpoří toto, podpoří i migraci. Jo? To je jedna skupina lidí, ano, který ano. to má tak nastavený. Jo? Takže kdyby se tam prostě v tuto chvíli volilo něco o rozvolnění nějaký ty nelegální migrace, protože oni z toho udělají legální, oni z těch udělají nějaký klimatický uprchlíky, já nevím co všechno, že jo? Jo? Tak věřte tomu, že těch 492 lidí, který tady volilo pro tuhle tu zónu svobody, tak by volilo i pro ty migranty. Jo? Takže jenom takhle, aby jsme si uvědomili, co vlastně, co nám tady vládne. Nebo... Ano. No a samozřejmě ty texty, já si to samozřejmě dávám do archívu, protože jako s tímhle tématem pracuju dál a děláme rozbory, ale jako opravdu dá se to krásně stáhnout na stránkách Europarlamentu, je to i v češtině, takže opravdu se to tam dá celý přečíst a je to opravdu zase se volí něco, co není normální, takhle. Přesně jo? Tak. Samozřejmě tady jde o to takový to další, jo? Protože co si budeme povídat, všichni máme kamarády, známí, kteří třeba jsou gejové, jo, ale jsou to často lidé, kteří vůbec jako tyto věci nepodporují, kteří si žijou svým životem, nikomu nic nenutí, s náma se, my se bavíme o všem možným a je nám úplně jedno, co si prostě kdo dělá sám doma, ale potom tady jako ty další, jo, jak už tam máte potom takový tu další řadu, kdy se teda prostě podporuje takový to nějaký hormonální léčení u malých dětí, který prostě tamhle někde viděli pohádku a řeknou tak a já budu včelka Mája, anebo tohle, no ono nakonec dneska se tohleto stává i dospělým, který tamhle prohlásejí, že jsou včelka Mája a všichni to musí akceptovat místo toho, aby v normální době takového člověka začali léčit, že jo, nějakým způsobem se mu snažili pomoct nějaké klinice neuro. A tak dneska jsou to vlastně lidi, který my jsme vlastně pod nima, jakoby, jo. Oni jsou ti prostě víc, jo. Ti, kteří jsou bezpohlavní, ti, kteří jsou, jo, tady mluvíme o těchto těch úchylkách, jo, dalších, jo, vyloženě, který nám prostě média, který nám ty organizace nějakým způsobem podsouvají, protože oni tu normálnost nepotřebují. Oni nepotřebují lidi, kteří mají za sebou rodinu, rodinné zázemí, takže když ten jeden jedinec má prostě tu rodinu, tak která ho podrží, pomůže mu, tak tyto lidi ne, protože tyhle ty lidi samozřejmě zůstávají tamhle bezpohlavní včelky a motýlci a nevím co všechno a ty lidi se velice dobře manipulují, velice dobře, protože nemají zázemí, nemají tu důležitou podporu, na které stojí vlastně společnost a to je ta rodina. Přesně tak. To se vždycky říkalo, že rodina je základ státu a protože stát jako takový národní stát má být zničen, tak musí být zničena i rodina. Já jenom bych chtěl tady říct, že bychom se taky mohli podívat na komunitu třeba Jsme fair na Facebooku. To jsou prostě vykořenění lidé, kteří vlastně se tak jako posmívají těm
heterosexuálům, kteří platí ty hypotéky a teďka sotva vyjdou. Oni vlastně jsou tak jako podporovatelně vysmátí, u nich se budují vlastně ten syndrom, že oni jsou něco lepšího, protože nemají ty děti zatím, takže mají ty výnosné zaměstnání a ve volné chvíli řeší svoji sexualitu a to, kde se můžou tamhle, já nevím, producírovat a tak dále. A prostě tahleta skupina lidí, to je skupina lidí odtržených od normální veřejnosti, takže ti nebudou nikdy spokojení, protože ta organizace bude prosazovat furt něco. Jako jestli si myslíte, že to skončí, že teda bude rovnoprávné manželství mezi oběma pohlavími, ne. Tyhle ty organizace budou muset furt něco vytvářet a bude to čím dál tím víc zvrácenější. Je to pravda. Jsou to postupy. Přesně. Je to všechno v postupech. Je to ale ve všem, že jo. Támhle nejdřív vám řeknou, že dočasně něco a najednou prostě to trvá Bůh ví jak dlouho a teď vám dají nějakou dobrovolnost a najednou zjistíte, že už to není dobrovolný, že je to dobrovolně povinný, jo, protože vy třeba, když to neuděláte, tak prostě přijdete o práci, že jo, to se dneska děje třeba právě v některých sférách, co se týče teda toho očkování, abych dala příklad. A to je přesně to, co řekl Martin. Oni dokážou jedno a oni už mají připravený další. Jo? To neskončí nikdy. Jo? Tady prostě to je taky obrovský biznis a manipulace. Ty lidi, kteří tam jsou vlastně podporováni v některých těch myšlenkách, takových těch úplně extrémních, to jsou vlastně lidi, který oni sami, ta organizace využívá, ona je v těm podporuje, takže oni si myslí, že je to normální a nikdo je vlastně neléčí, že jo. Ano. Takže oni sami jsou právě ti nejhorší, který vůbec tím lidem nepomáhají, který ty lidi odstraňují od té normální vlastně skupiny dalších lidí, jo. Takže je to nebezpečné. Teď si představ, Moniko, že by nastala taková situace, že oni budou mít všechny možná práva. Pak tu bude skupina takzvaných normálních lidí, kteří teda budou ostrakizovaní. A homosexuálové budou chtít, aby třeba ta klasická rodina budou třeba, já nevím, dny nebo týdny homosexuality a všechny ty rodiny, které jsou normální, tak se budou muset na základě vlastně nějaké solidarity projevovat jako homosexuální, aby se teda jako takzvaně těm homosexuálům dokázalo, že berem se vším prostě všude. No tohle může být opravdu hudba budoucnosti. Rozumíš jo, mi? Kdy vlastně ty skupiny budou vlastně nařizovat a budou se dívat na klasické rodiny jako na něco přežitého, špatného a de facto i třeba pro následování hodného. Takže i takové nebezpečí tady u nás je, pakliže zvítězí síly, které podporuje, a pozor, teda George Sereš, to jsou vlastně ty strany jako Piráti a podobný, tak to jsou vlastně jeho, řekla bych, taková mládež, tak proti němu mládež je to jeho, a velice nebezpečná, tady bych to dala do souvislosti i s Antifou, kterou, to je to násilí, které podporuje Bartoš, a které je třeba v Americe, Antifa tam je na seznamu teroristických organizací, v Německu víme také, že působí a jsou to vlastně takový ti provokatéři, i o kterých jsme vlastně mluvili z začátku, takže Antifa je velmi, velmi nebezpečná a je to napojené na peníze, nejen od Sereše, ale také třeba z právě těch států, které mají ropu, jako jsou Emiráty, Saudská Arábie a tak dále, kde ty peníze nehrají žádnou roli a samozřejmě v tom smyslu teda pro ně, že oni si je investují do své budoucnosti v Evropě. Díky také těmto penězům je takový nárůst islamizace v Evropě, protože tady zatím za vším musíme vždycky hledat peníze.
Vážení homosexuálové, hájíme vaše práva, chceme vaši diverzitu a v rámci té diverzity vám přivezeme ty hodné migranty z Arábie, kteří vás všem nemají rádi a když se něco semele, tak nás to zajímat nebude, protože to byla tak nějaká debata s AFD, kdy vlastně jedna ta představitelka, myslím, že to byla Frauke Petry, tam zmiňovala, jak vlastně díky velkému množství migrantů v Berlíně, tak jsou diskriminováni a obtěžováni homosexuálové a jakási dívka z té neziskovky řekla, že jí to vůbec nezajímá. Že jí to vůbec nezajímá, že ty migranti různě obtěžují homosexuály, napadají. Jo? Takže ano, to vás čeká. Nejhorší na tom je a nejnebezpečnější je to, že právě podpora těchto organizací, jako je tato LGBTIQ a tak dále a tak dále, že to vlastně dává jakoby moc těmto organizacím prosazovat i právě programy ve školách. Školka, jo. Tam je to nejnebezpečnější, protože my, kteří jsme dospělí, my jim na to neskočíme, že jo. Jo, nám prostě jako vůbec nikdo jako tu hlavu nevymaže, ten mozek. Ale ty malí děti, ty různý programy, tam je to vůbec úplně ze všeho nejnebezpečnější. A ještě bych tady citovala jenom jeden článek, když jsme mluvili teda o tom, jak prošel teda ten text, to vyhlášení EU, jo, zónou svobody, tak mě docela tam jsou, protože dle lidských práv, protože to a s ohledem, jo, a tak dále, tak mě tady jeden ten článek zaujal. Jenom prostě krátce, kde to bylo, jednalo se o Lotyšsko, kde teda měnili v lednu snad ústavu dokonce. Takže kde to bylo s ohledem opatření? Jo, že to bylo prostě, že tam měnili v ústavě jako vyloženě tu koncepci té rodiny. Jo. Takže to mě prostě vyloženě zaujalo, protože právě o tom jsme mluvili, že právě tady je vyloženě nejdůležitější pro ně na rozbít právě tu koncepci rodiny jako takové. A to mě opravdu docela vzalo, protože jsem netušila, že někdo jako takhle by mohl vyloženě v tom státě až úplně to nějakým způsobem chtít dávat do těch zákonů, jo. Takže oni se tady vymlouvají na všechno možné. Přečtěte si to, stáhněte si to, je to úplně jednoduše, se to dá najít. Nebo já to dám třeba i na Facebook a pošlu to i vám, ten přijatý text, protože to stojí za to, jako si to přečíst. A je to šílený. Bohužel jsme se dostali vlastně do situace, kdy nám vládnou úspěšní deprivanti, tak čím větší pošuk, tak tím lépe může uspět právě jak v politické kariéře. A ti lidé jsou dobří manipulanti a dokážou se opravdu zajistit, pakliže jsou pozitivní, takže se dokážou zajistit místo, vysoká místa v politice. Jsou to nebezpeční lidé a bohužel teda myslím, že i psychiatři jsou v jejich zkoumání, je to velmi náročné a těžko se poznají, ale jak říkám, čím větší psychopat, tím vlastně větší uplatnění na vysoké politické funkci. Ono jde o to, že tady od roku 2015 je tu 100 tisíce lidí, kteří různě tak jako po těch různých médiích se pohybují a znají ty informace, třeba o těch iluminátech, tak to znají pomalu jako básničku, ale prostě podpořit tady u nás Tomia Okamuru, to jaksi není cool a není in. Lepší je být takovej ten anarchista, který bude říkat, hele, budeme si vládnout sami a uděláme si nějakou boudu v lese, kde si budeme žít po svým.
No nezlobte se na mě, to je možná řešení pro pár mladých lidí, kterým je tak 20. Hmm. Ale pro většinu lidí, pro většinu národa to prostě řešení není. Nehledě na to, že přece nežijeme ve středověku, ale no, v 21. století. Ale dobře si to řekl, Martina, já bych tady taky hledala paralelu v Adamitech, kteří také byli v městě Tábor a v době husitských válek a vlastně byli to také takoví extremisté, kteří potom dopadli špatně. A také bych řekla možná i jedni z prvních komunistů, že jo, protože ta komuna ta se vzdala veškerého majetku a tak dále. A tam totiž směřujeme do toho, že to oni chtějí vlastně, že lidé nebudou mít žádný majetek, budou všechno sdílet společně. To je o té budoucnosti, co tady mluvíme, o těch šílenstvích, do kterých se řítíme, tak to je jedna z těch, z toho šíleného plánu. No, ono to jde o to, že spousta lidí, dokud bude mít na ten internet a na nějaký prostě to živobytí, je tak potřeba vlastně, přemýšlet. Tak vlastně budou tak jako sice nadávat, ale budou vlastně spokojeni. Mm-hmm. Moniko, já jsem se, protože se nám pomalinku chýlí konec pořadu, chtěla jsem se zeptat, jestli tam máš ještě nějaké otázky od dotazovatelů. Říkala se, že tam... Ano, měla jsem tady ještě nějaké něco vyřídit. Otázky. Tak jedna z otázek byla také, co se týče Itálie, právě já už jsem to tak nějak zakomponovala, neřekla jsem, že to teda byla otázka, tak to bylo samozřejmě o té situaci, která dneska v té Itálii je, co se týče tady těch zón a toho cestování, mohu zopakovat teda tím pádem to, co zajímalo hodně lidi, že teda ke konci března měla být prostě otvíraná kina a divadlo, tak samozřejmě to se teda konat nebude tím zpřísněním, které teda nastalo, takže uvidíme, co bude po těch Velikonocích, nevím, netuším, protože bohužel v té Itálii to fakt funguje jako v České republice, kdy se někdo jako probudí a přečte si najednou, vidí, že je nějaký jiný prostě číslo, progresivní číslo, procenta a tak dále a dělá se nějaký opatření, takže ani tady to není vůbec jednoduché a ani tady samozřejmě, co se týče teda tohoto tématu, tak ta důvěra není a lidi jsou opravdu v chaosu, informace jsou různé, někdo samozřejmě si čte informace mainstreamových médiích, tak vidí věci jinak než ty, kteří čtou ty informace v jiných médiích nebo v jiných novinách a samozřejmě, jak už si dobře řekla, i zde je velmi roztříštěná společnost a opravdu ta informace unifikovaná je možná vůbec tou nejlepší cestou, aby se začalo něco napravovat a nějakým způsobem se řešení začínala opravdu opírat o realitu a ne o ty utopické nějaké záležitosti, které, jak vidíme, nic neřeší, lockdown nic neřeší, protože je potřeba opravdu, aby se teda nějakým způsobem dostavila důvěra a větší klid a hlavně reálnost a logičnost toho vlastně systému, toho normálního života, normálního člověka. Jo, tohle to prostě, co se tady předvádí všude, to je úplně všude. Já bych jenom chtěl říct, tohle dál nejde. Já bych jenom chtěl říct, že hlavně koronavirus by se měl léčit a naše vláda, naše zřízení prostě koronavirus nechce léčit a spousta těch zdravotníků a třeba i těch sestřiček, který teďka chodí na výpomoc, tak jsou svědky toho, že prostě se starají o pacienty, no a prostě, že pacienti se prostě neléčí drtivé většině a čeká se na to, jestli to přežijí nebo ne, dá se jim kyslík, podpora, nějaká výživa, ale hotovo 20, to prostě není možné a to si myslím, že je nejhorší zločin tohodle této vlády, že prostě ta s tou nemocí vlastně de facto nebojuje. Udělá nějaký sice lockdown, ale když to na vás přijde, no tak máte smůlu, tak to musíte nějak přežít. No a léčit, nějakou léčbu vám nedoporučíme. Co si seženete,
No, to je vaše věc, no a jinak nás to nezajímá, no. A maximálně budeme rádi, když pojedete do nemocnice, nebo když teda hod, ta pohřební služba na vás vydělá. A problém je také to, že vlastně v současné době je čím dál více případů lidí, mladých lidí kolem 40. A v té souvislosti s tím, že je kromě vakcinace také možné vlastně léčit, my už jsme to také zmiňovali tady několikrát, tak doufejme, že vlády, že tady to budou podporovat, aby se ještě alternativně vlastně léčilo nebo přeléčilo tady těmi medikamenty a aby se urychlil a zlehčil průběh nemoci COVID 19 nebo 20 nebo 21. No a nejhorší. Jak chcete. Nejhorší je, když o tom budou rozhodovat nějaký hejtmani, kteří nemají vůbec žádné zdravotnické vzdělání. Tak jistě ono by to vždycky chtělo mít lidi kompetentní, vzdělané. A co se týká vakcinace, tak vlastně tu by dokonce měli podle norimberského etického kodexu, tak by měli provádět vlastně vědci nebo lidé, kteří nejsou jenom lékaři, ale mají ještě další odborné vzdělání. Ano, určitě. A já bych ještě teda naposled dodala, vzpomněla jsem si na jednu docela důležitou otázku, která v médiích neproběhla. Ten, kdo se zajímá, tak nějak trochu o tu Itálii věděl, že teda na jaře jsme měli mít další komunální a krajské volby. Takže vidíte manipulace, co se týče covidu, nejenom teda, protože nám nedali možnost volit jo, a udělali teda úřednickou účelovou vládu, ale ty naše krajské a komunální volby byly přesunuty z jara na období něco mezi, ještě se to neví přesně, mezi 15. zářím a 15. říjnem. Takže... Dobře. Tak děkujeme za informaci, to jsme tady o tom nemluvili. Bohužel náš pořad dospěl do konce, vážení milí posluchači, musíme končit, protože za chvíli bude pokračovat Studio Berlín vysíláním Zdenka Chytry. Moniko, já ti děkuji moc krát za příjemně strávený čas s tebou. Tak jako vždycky také děkuji Martinovi a je tomu, jaké písničky vybírá. Doufám, že vám udělali lepší náladu. A jinak moc mě těšilo, že jsme mohli být s vámi a doufám, že za týden se zase uslyšíme. Naslyšenou. Naslyšenou.